Slavíme tu sílu, jak se planeta točí, jak se tam mohutná koule mokrá plná vody, jak se točí k východu. Pod slunce padá, otáčí se to svou tváří k východu. S celým tím ostrovem, pady dady dady, velikým lalalala, pod Řeckem. A tam na jižní straně, na východ od Kaolí, Limenes přes pláž Chryzostomos. A dál, tam, kde končí silnice, pa la, tam, kde rostou v duši nám slunečnice, točíme se ke slunci, pary dary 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 dary, pary dary dary dary, pary dary dary dary, pary dary dary dary, točíme se ke slunci, nastavíme mu záda, pararara, a proklepáváme záda, pa, a kreslíme to takový šmouhy, jo? Takový čáry, takový línie, takový, já, protáhujeme to přes celý tělo. Na kebuli, jo. Prostě podle toho, jak nás inspiruje, nebo jak nás volá ta sluneční záře, aby jsme ji přijmuli, nebo vtáhli, nebo aby jsme se s ní spojili. A přitom, kluci, holky, si představujeme ty naše kosti a svaly a lebku a to se podívejte do atlasu, ne, atlasonického na internetu, a pak si to představte, že to cítíte, že to všechno máte. Samozřejmě, že to máte. Ty holení kosti, jo, a ty kolena a ty češky a ty stehenní kosti silný a všechno je to obalené těma svalama. A když víte, jak jsou ty svaly připevněný, jo, na ty kosti, jo, tak to můžete všechno pěkně naplnit tím sluncem. A současně to můžete proklepat tak, aby se to probudilo, jo, ty holky, buňky. Si to uvědomte. Představte si to, ne, že celý den trvrujete, někam pospícháte, bavíte se, koukáte na něco a zapomínáte na to, že bez toho těla vašeho, bez těch holeních kostí, bez těch kotníků, bez těch pat, jo, bez ty achilový šlachy, jo, a bez těch křížových svalů v kolenech a bez těch kvadricepsů, jo, a ty pánve, jo, a to všechno, a nakonec by bez toho všeho, co je na tou pánvi, bez toho, kde trávíte, jo, kde baštíte potom, jak polikáte, a ty, jo, bez těch tisíců a milionů procesů, jo, a to pořád vejš a vejš a vejš, a kdyby tam měly ty plíce, všechny ty buňky, takže nadechnete hluboce. A co nejvíc vzduchu, co nejvíc vzduchu, a co nejvíc vzduchu potom vytlačit ven. Předklonu, jo, vytlačit ven. Natáhnout ruce nahoru co nejvíc a natáhnout co nejvíc vzduchu tam. A potom předklonit a pomalu, ruce dolů, a všechno to vytlačit. To víte to, ne? Kolik máte litrů? Ty plíce jsou jakoby prostě vnitřní orgán, který nabírá vzduch. Takže to se měří se to ve vzduchu, že? Čili v litrech objemu. Jo. Tak kolik má člověk litrů, kolik může nabrat? Jo.
No tak, když je malinký, tak málo, že jo, ale ty průměrný lidi, tak mezi 4-6 litry, jo. Někteří sportovci mají víc, jo. A teď, když takhle kecáte, telefonujete, někam chodíte, pořád něco sledujete, bavíte se a nesportujete moc, tak vyměňujete jenom takový to povrchní, jo, povrchní dechání. OK, tak půl litru jsem tam, půl litru, jo. A ty 4 litry tam zůstávají dole, jo. Nemění se to. No a tam právě vzniká co? Skleníková atmosféra. Tam je teplo, tam je tma, tam je vlhko. Pryštím všechno ven. A kdo se tam, nebo co se tam jako potom stane, když se tam usídlí, když je tam vlhko, teplo a nikdo s tím nehejbe a tma, no tak samozřejmě všelijaký bakterie. A proto máme tolik těch dechových nebo plicních chorob, jo. Choroby duš, jako ústrojí dýchacího, jo. Na to kašlem, že vyměníme ten zvuk, naplníme ho sluncem. No, a když by nás třeba někdo zeptal, tak jak vypadají ty plíce, ne? Že? Tak to jsou takový, jakoby, tam trubice, ne? Koukáte, máte pusu, ne? Tam strkáte to jídlo, jo? Máte nos. Tam strkáte ten vzduch, nasáváte, ani o tom nevíte, jo? A jenom telefonujete a jenom máte problémy, jenom nakupujete třeba, nebo jenom si děláte starosti. A všichni lidi, co leží v nemocnici, já jsem tam pracoval, jo? Tak najednou všecko tohleto úplně nehraje žádnou roli, jo. Ty nákupy a ty starosti a jestli mi ta holka má ráda nebo nemá, jo, nebo je to tohleto, táme to, jo. Protože najednou nemůžete dýchat, ty vole, hotovo. Tak se z toho vaště dokovat můžete. A trénujte si to, aby se to nikdy nezeslabilo, no takže dobře. Takže máte tu plíce, jo, plíce dvě, tam je ta... Za nosem jde dolů roura, to se pijete do atlasu, jo, taková trubka. Tam jsou taky hlasivky, že jo. A potom to jde dolů, jo, pak se to rozděluje jako strom, že jo, člověk je jako strom obrácený, že jo. Větve rostou dolů, jo, a tam se ty větve pořád rozčlenujou, rozdělujou, až nakonec vznikají ty takzvané sklípky. To jsou jakoby takové kuličky, nebo jakoby dutý prostory, kde se jakoby hroznový víno, jo, dejme tomu, a na všech těch povrchu těch kuliček, jo, nebo se jako, je to tak tenký už potom, jo, že se tam prochází, to celé tělo je vlastně postavené na tom, aby se to tam, jakoby to bylo polopropustné, jo, jinak byste nemohli dělat látkovou výměnu, že jo, metabolismus, říká se, výměna látek. Ale mezi čím? Kdo tam chodí, že jo? Není tam žádná banka, žádný zákazník, který by nebo nějaký trh, jo? Všechno je to vaše tělo. A to vyměňuje si to mezi sebou, ty bojovníky si vyměňují látky. No a aby to mohli dělat, tak musí co? Musí ten prostor mezi nimi byl prostupný, jo? A většinou je to zařízený tak, že to je polopropustný. To znamená, že nechcete všechno, že jo? Ty buňky v plicích nechtějí, já nevím, co je nějaký kovy, nebo co, nebo nějaký... Každý ten orgán má svoje zboží, jo, který jako vyměňuje přes ty membrány. Jo. A tady právě do plic jde co? No kyslík. Volo, slavíme kyslík. A žije kyslík. Kdybych neměl ty plíce v pořádku, tak nemůžu dělat a nemůžu potom tam nastavit tu flétnu. OK, takže tam vyměňuje ven, jde co? No kyslíčník uhličitý, to jsme jako potřebovali ten kyslík a ten nasáváme, aby jsme mohli co? Aby jsme mohli spalovat, jo? Kyslík je plyn, který umožňuje oxidaci, že jo. A v těle teda jako vše tam, když se tam jsou potraviny a tak dále, látky, co sníme, tak to musíme zpracovat. A to se dělá takzvané to oxidací, že jo, tím spalování, potřebujeme kyslík.
všechny buňky potřebují ten kyslík, že jo, aby jsme mohli správně myslet, jo, tak musíme mít ten kyslík, jo, tak můžeme si ho tam třeba dostat jako víc, že začneme jako čmuchat jako psi. Že jo, rychle nasáváme vzduch do mozku, tedy do nosu, že jo, a rychle s ním ven, jo. Čmucháme jako. Můžeme si představit, zavřeme oči, vidíme to slunce na obzoru, že jako nasáváme to slunce, že vidíme ten svůj nos, že sahá až do toho slunce. Přestávka. Tam nám jde ten kyslík, nebo ten vzduch, ten kyslík nám jde přímo přes nos do mozku. Jak je to možný? No, protože za nosní přepážkou, jo, jsou malý otvory, takový lebeční kosti v čele, jakoby. Malý tenunký fisury, se jim říká, malý otvůrky, štěrbinky, kde prostě jako ten nasávaný vzduchním tlakem, jak nasáváme, pronikne rovnou do mozku, jo, bez toho, aby šel tu druhou cestu, tu klasickou cestu přes plíce, jo, v plících proniká do krve a z krví potom proudí hnanej, že jo, krevním oběhem z hůru krční tepnou do mozku. La, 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 la. To je všechno záhada, to je všechno nádhera, jo. A to tohle vůbec nevíte, když takhle někam pospícháte, nebo máte nějaké vyučování, a nebo máte nějaké party, a nebo jdete nakupovat, a nebo sedíte před telkou, nebo před počítačem, neuvědomujete si, že bez všech těch operací, které probíhají nezávisle na vašem myšlení a na vašich problémech a na vašem občanském průkazu dokonce, jo, tak byste nemohli vůbec nic dělat. Jo. Kdo ještě ví? Kdo ještě ví, jak velký jsou ty plíce? To znamená... Teď jsme se bavili, kolik mají objem, to jsme řekli, že je 4 až 6 litrů. Že? Ale teďka, kdybychom ty kuličky všechny, kde se jako probíhá ta výměna vzduchu, který jde do těch plic, čili tam ten kyslík, že? A ven vydechujeme kyslíčník uhličitý. Jiný splodiny také ještě, jiný plyny, takový vzácný, ne? Který nemůžeme spotřebovat jako dusík, že jo? Dusíku je hodně. Dusík nepotřebujeme. Takže chodí sem, tam, jako. Teď, kdybychom ty všechny přesadili, jako že to takový kuličky, nebo, no, hroznový víno, jakoby, takový veliký, jakoby, krev plnej hroznů, jo, a teďka všechny ty kuličky bychom rozprostřeli, vyžehlili, roztáhli do plochy, jo, a bychom jako chtěli vidět, jak velký bude ta plocha výměna. Kdo to ví, kdo nám to odpoví? Přemýšlejte si chvilku. Kdo to ví, mezi tím slunce získalo sílu, už vystoupilo, když na to kouknu celou, když natáhnu ruku, tak na dlaň, nad hladinu moře, jo, pada, dada. No tak, koho co napadlo, někteří to možná vědí, no je to s překvapením, ale u dospělého člověka ta plocha je tak velká, jako fotbalový hřiště, není to fantastický, jo. Celý fotbalový hřiště, kdyby z toho prostě jako potáhli papírem, jo, a pak by se ten papír poskládali, jo, na co nejmenší velikost, to znamená, že by z toho přeložili na polovinu, polovinu, potom ještě na polovinu, polovinu, potom ještě na polovinu a tak dále, tak by vám z toho vznikla ta pěkný balík papíru, jo. Ale nakonec by to mělo tu stejnou plochu, že jo? I kdyby to bylo poskládaný, že jo? Tak takhle to je z té plicích, jo.
No a my teď boucháme na ty žebra, na ten hrudník, na klíční kosti, bam, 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 bam. A zpíváme při tom. A co to způsobuje? No, to způsobuje to, že ty plíce, jo, ty sklípky, jak se jim říká, a ty trubičky, které tam vedou, jo, se prostě rozechvějou, že když do nich udaříte, bam, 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 a tím hlasem se to ještě všechno rozvibruje. A tam, když se tam něco usadilo, co tam jako třeba je nějaký prach, nebo smítko, nebo nějaká bakterie dokonce je, tak se uvolní a vy potom snadno můžete vydechnout. A tím prostě se neustále jakoby očišťujete a obnovujete tu zdravou sílu jako plic, že jo, toho vzduchu tam. Teď už je takový teplo, slunce už je tam půl dlaně nebo celou dlaň nad obzorem, takže sundáváme pyžamo, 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 že já nemám pyžamo. Já mám nějaký sportovní spodní prádlo. A dáme to kam? Dáme to přes zábradlí na balkoně v Atlantidě, aby nám to slunce pěkně vyhřálo a vyčistilo. No a proklepáváme dál. Proklepáváme kebule, že jo. Krk, líční kosti, žebra, břicho, otočíme se zády a proklepáváme, jak to jde, zadnice, že jo, stehna, kolena, papa, zase vnitřku, ze strany a dolů, můžeme proklepávat všelijak, můžeme proklepávat jakoby napjatýma prstama, jakoby těma nechtama, jako to trošku jako píchá, jakoby, nebo můžeme proklepávat zavřenýma prstama, pěstí jako a co to způsobuje? No podobně jako v těch plicích. Všechny ty buňky, jo, které jsou takhle jakoby rozechvělý, ať už je to teď třeba na tom hrudníku, že jo, ta prsní kost, tam ty klíční kosti, že jo, ty žebra, všechny se rozechvějou a to, co je pod nima, anebo na nich připevněný, jo, a teď na zadku ty svaly, že jo, když hrajeme ten tenis a běháme a skáčeme, no tak tam zadek je hrozně důležité, všimněte si, jak ty tenisti mají silný zadek, ne? Protože neustále pokrčený nohy a neustále běhají a ty doleva a doprava a dopředu a dozadu, no tak a odkud to vychází? No tak vychází to ze stehenních svalů, že jo, většinou, ty změny toho směru, jo, a z, potom samozřejmě dole z achilový šlachy, jo, lítka, že jo, a to všechno se kolem kolen je to spojený, proto mají ty tenisti problémy s kolenama, že jo, a tak dále, brzdě a rozbíhají se a tak dále a to všechno se musí trénovat přesně, aby jste si ty nohy nerozmlátili. No ale teď, když na to takhle udeřím, jo, i třeba na tu pánev, jo, a na ty stehna ze strany a na ty kolena ze strany a do ty kolenní jamky ze zadu pa, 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 a do těch na tu češku, jo, pozor tam, jo. Ty údery vždycky přizpůsobuju tomu, jak mi to je příjemný. Mělo by mi to být příjemný a měl bych to cítit, ale nemělo by to bolet, jo. Abych něco nerozbil. To všechny ty orgány, to znamená svaly, šlachy, vazy a potom ty různý... co tam vedou, že jo, taky máme tam, máme to celý skabelovaný pod tím, pod tou kůží, že jo, ta kůže sama samozřejmě o sebe,
sama za sebe taky se osvěžuje tím, že se tam ty buňky stlačujou a uvolňujou a rozvibrujou, takže všechny ty membrány, jak jsme o nich mluvili, ta látková výměna, ten metabolismus, prostě probíhá lépe, když je tam něco jako zacpanýho nebo zaseknutýho, tak se to uvolní, že jo, stejně jako když máte nějakou, já jsem to třeba jdeme tomu, co já vím, máte nějakou zásuvku, která nejde vytáhnout, tak s tím takzvaně rumplujete, trháte s tím, až se to uvolní, že potřebujete tam jako dát do toho nějakou energii, dopředu a dozadu. No, OK. A nebo když ještě nefungovaly starý rádia nebo televize, že jo, tak vždycky přišli ty zoufalci k tomu a říkali, tak bouchnu do toho, jak že to nejde. Jo, a ty starý rádia a starý televize byly, nebyly digitální, že jo, tam ještě opravdu byly nějaký lampy a dráty a kondenzátory a reostaty, a takže tam docházelo často k tomu, že se tam uvolnil nějaký kontakt, ne? A když se to bouchlo, tak to zase naskočilo, protože ten kontakt jako se spojil, jo? Pa, a podobný je to s člověkem. Člověk má miliardy prostě spojnic, jo, takových různých jakoby vypínačů a spínačů, jo, v tom svým těle, aby to všechno, jsou ale biologický, že jo, aby to všechno správně fungovalo, abyste žili jako zdravě, tak to všechno musí šaltovat, musí se to zapojovat a vypojovat a prostupovat a prolínat, jo, i když to samozřejmě si musíme uvědomit, že člověk není stroj, jo, takže to jsou jenom přirovnání, jo, přirovnání. U nás v těle to všechno je živý, biologický a je to tedy postavený na složení z membrán, které jsou polopropustné a z těch buněk, a který se jako prostě mají membrány, přes které přicházejí živiny a vycházejí ven z plodiny, že jo? A potom se to odstraňuje z těla pomocí dechu, že jo? A nebo pomocí moči, že jo? To máte typy. Tady můžete dozadu jít na ledviny. Ty jsou kde? No nad zadkem, že jo? Vedle páteře. Tam neboucháme, protože ty ledviny jsou citlivý. Tam jako prostě kroužíme pěstí takhle dozadu, kroužíme a protlačujeme ty ledviny sem tam trochu jako během toho kroužení. Tam se to čistí, jo, tam se to čistí. A zase se podívejte do Wikipedie nebo do učebnice biologie, kolik tam projede tý krve za hodinu třeba, nebo kolikrát vy pročistíte veškerou krev v těch ledvinách za den, jo. To je neuvěřitelné, jak to pracuje. Pořád dokola a vy to o tom nic nevíte. Spíte, když skončíte s tím vším telefonováním a s tou školou a s těma starostma, jako ta holka mě nemá rád, ten kluk mě nemá rád a já nemůžu dostat ty správné věci a teď někam pojedu na dovolenou a co budu dělat. Tak to všechno to se vypne v noci, jo. Už prostě tam nejste, už jenom chrníte a tělo se raduje a říká, a konečně tady můžu uklízet a to vyčišťovat a to zpevňovat, jo. A vylepšovat, aniž by mě ten František nebo ta Maria a Honza a Jiřina, aby mě tady prostě pořád jako, jo, no, ode mě něco chtěli. Prej, tamhle musíme jít, máme tam setkání, tamhle máme nějaký seminář, tamhle máme zahradnictví, že práci v zahradě, tam zase rodiče říkají, že musím tady uklidit a tamhle to tam všechno možný. Pořád to tělo musí něco dělat. Jo, což od něj vy chcete. A kdo to staví? On to tam, no tady, nahoře v kebuli, za čelem, je část mozku, přední lalok, a tam ty buňky, jo, vysílají tyhle ty příkazy. Zvednout koleno, natáhnout ruku, jo, vzít hadr, umýt podlahu, nebo udělat dřet, nebo u nás teda chytit tu flétnu, a vyfouknout. Jo? A to je tomu tělu
ještě příjemný, protože jak říkám, ty vibrace, jo, ty jsou podstatou, myslím, jako tajemstvím toho života, jo. Čili když jako bereme tu flétnu, bereme tu kytaru, že jo, položím ji na hlavu, nebo na břicho, nebo na srdce, nebo na kolena, kam chcete. Tak ty vibrace se přenášejí, že jo? Přes kosti padá. Přes kůži. Do těch buněk, ne? A vy pomáháte vylepšovat a vylaďovat ten metabolismus, jak se říká, látkovou výměnu. No. Proto ta hudba lidem se tak líbí, že jo? Můžete prostě si dělat svoji vlastní, nemusíte chodit. Nebo nemusíte zapínat jenom ty přístroje, že jo? Ty reproduktory na to. Pauza. Jedem dál, jo? Takže to máme. Takže tady v kebuli nahoře je ta centrála, kde sídlí, jak se říká, to zvané, takzvané já chci. Já musím mít tamhle tomu a tohle to nechci. A jestli mi to nedáte, tak bude průšvih. Teda. A já jsem prdnul a takhle já, jo? No a tak to musíme taky proklapat, aby se to trošku rozpustilo, že? Si jdeme tam, jdeme na krku, uděláme si jako takový ty prstíky, jako, že jdeme, klepeme jako vlastně jenom prstama, jo, aby jsme si na to zvykli. A jdeme tam kolem krku a jdeme tam na čelisti a jdeme tam na tváře. Máme je jako slabikáře tváře. Napneme je, jo, když nám to je jako nepříjemný, když my jsme zvyklí, tak napneme ten obličej. Vyšpulíme tváře, sevřeme rty a potom to chlepání je jako přijatelnější, že? A jdeme dál kolem nosu, pod očima, opatrně, a jdeme kolem očí nahoru, na čelo, už jsme tam, kde sedí prostě za tím čelem tenhle ten egoista, jak se říká, já chci, nebo nechci, já nechci, dejte mi všechno tohle tam, dá. Proklepeme, jo, a jdeme vejš, jdeme na tu střechu, jo? Na tu lebeční kost a všechno to takhle proklepeme. No, a kdo, a komu se to líbí, a komu je to příjemný, tak může potom se vzít tu pěst a těma kloubama, že jo, prstů, že jo, ty pěsti, opatrně tam klepat. A když se mu to zalíbí, tak víc a víc. Zavřeme pevně oči, ale opravdu pevně. Jo. Tak můžeme na ně klepat lehce i těma prstama pěsti. Jo. Ne, aby se mi tady někdo zfackoval. Jo. Jo, nebo když vezmeme jako karate, jo, a boucháme na přepážku nosu, na ten koře nosu. Každý si sám vždycky to musí vybrat tak, aby mu to bylo příjemný, jo? Říkáme, neděláme nic, co by nás bolelo. Ale když je nám to málo, jo? A cítíme, že se nám to líbí, je to příjemný, to je komu nám? No, ne nám, ne tomu egu, který tam sedí. Je ty kůži, jo? A ty lepce, a těm kostem, a těm krčním svalům, jo? A těm tomu hrudníku, jo? A ty bradě, jo? Lícním kostem, jo? A tak dále. Očím. Nosu, jo? Ne, můžeme nos, jako, aby jsme ho natrénovali proti těm různým nosním chorobám, nebo takovým ty přepážce nosní, tak prostě nos je měkej, jo? Tam kost není, jo? Tak ho vezmeme mezi pěstí takhle, zavřeme pěstí a džukáme jako doprostřed směrem k té špičce nosu mezi pěstma ten nos prostě jako tak jako pro tlačíme, nebo jak by se to říct, jako kdyby to byl kus těsta, že jo. A tak dál, a tak dál. A tak zase nahoru, jo. A speciálně, když jsme na ty lepce, jo.
jak si k tomu zpíváme, co nás napadne. Cokoliv. Jakýkoliv vokály nebo melodie, prostě jako, jako indiáni, jo. Oj, bohoj, oj, bohoj, oj, bohoj. No a nejlepší je v tom celou dobu, od začátku jako stojíme buď teda na balkoně v Atlantidě, což nemůže jako každý, že jo, při východu slunce tady, na jižní Krétě, a nebo kdekoliv, kdekoliv jste, když jste venku, je to lepší, že jo, u rybníka, u řeky, v lese, na zahradce, no a když to nejde, no tak prostě pokoje, že jo. Pá, otevřít okno aspoň. Nebo v parku, že jo. No to, jak si zpíváte ty mantry, jo, jak se to říká. Ty popěvky. A klepete do kebule. A cítíte kolem sebe tu krásnou přírodu. Pá, nebo aspoň tedy svůj vlastní pokojík, kde vám nikdo toho nemůže kecat, jo. A když se vám to někdo kecá, a když vám to někdo zakazoval, jo, nebo se vám vysmívá, nebo se vám posmívá, tak si uvědomte, nebo vězte, že to je ze závisti. Jo? Že to je ze závisti, protože ty lidi, kteří tohle nedělají a vidějí někoho, kdo to dělá, tak nejednou si uvědomějí, že by vlastně taky se měli starat o své tělo. Že jsou úplně jako, jo, zaškatulkovaný a chycený v těch svých modelech a povinnostech a problémech a otázkách a kariérách a penězích a tak dále. A najednou prostě to tělo vůbec jako nepečujou o něj, nepečujou o něj. A když pečeme o tělo, tak samozřejmě pečeme i současně o duši, že jo. A to je ten smysl pedagogiky, že jo. Že paideia, ta prastará pedagogika, že si říkalo se i paideia, říkalo se péče o duši, jo? Péče o duši, ale to znamená péče o tělo taky, že jo? Protože duše je výrazem těla, ne? A tělo, tak obráceně, tělo je výrazem duše, to víte, ne? Když někdo je veselý a má dobrou náladu, tak se musí skákat a má lehký krok a chtěl by jako normálně se rozběhnout a rozlítnout. No to nemůže dělat jinak než tělem, že? Že v té řeči, jo. V té řeči, v těch přirovnáních a tak dále, v těch příslovích většinou, jo, nacházíme v těch metaforách, jak se říká, básnické řeči, nacházíme vždycky obrazy, že jo. Ty vlastně popisují, že to tělo by chtěl letět a chtěl by se mu skákat a chtěl by se rozpřáhnout a vlítnout jako do mraku a tak dále. No tak to nemůže to dělat bez těla tohle všechno, jsou pohyby, že jo. Takže ta nálada, kterou máte, se vyjadřuje pohybem těla. Takže vidíte lidi, kteří chodí a jsou schrbený a jdou jako by bez toho, aby pěkně jako se nadnášeli a nechali ty ruce, aby volně mytali, aby hrdě vnesli ten hrudník nahoru a hlavu, aby měli v nebi, jo, a tak dále. To je výrazem jakoby zdravé duše, že jo. A když je někdo zohnutý a zakaboněný a jenom čučí do toho smartphonu, a tak to je výrazem jakoby ty duše, která je zavřená v tom vězení vlastních starostí anebo cizích jakoby informací, že jo? Cizí propagandy, že? Na to kašlete. Aspoň tedy určitou část dne musíte se věnovat sami sobě. Vylepšovat, vylaďovat si to tělo a duši. Proto neustále sebou nosíme flet, no, to je jako, dá se rozložit na ty části, že jo, altovka, a je to skladný, můžete to mít batohu, že jo, nebo v tašce,
nebo dokonce v rukávě, když na to přijde. A jakmile jako cítíte, že na vás něco jako leze, jo, že by vám někdo chtěl jako zničit náladu, nebo že jste nějaký takový jako rozplizlý, že jo, tak hned to chytnete, obrátíte se k nebi, nebo k lesu, nebo k jezeru, nebo k řece. A už to jede, rozvibruje se to tón a duše se vám vyladí, vyladí. Samozřejmě, kdo má víc času a má kytáru, tak můžete si položit tu kytaru na hlavu, nebo na hrudník, jak jsem říkal, nebo na břicho. Na hlavu to je snadný, ve stoje. Nebo ji chytnout jako housle, jo? To znamená, kytara je krkem dolů, ne? Podpírám ji levou rukou, jsem pravák. A podložím si tím tělem té kytary bradu, jako kdyby to byly housle, jo? No a potom místo šmičcem a položím tam druhou rukou, takhle zápěstím. Potom můžu pěkně vibrovat. V tomto případě je ten, to čelo té kytary blízko srdce, že jo? Pro leváka. A hrudníku a pěkně to vibruje. No a už co máme? Už jste trubadůr, jo? Trubadůři ve středověku 12. století, že jo, 13. století byli rytíři, kteří byli jako, kteří pečovali o své tělo. Nebyli to křižáci. Křižáci ty spíš jako odjížděli nějaký masakr, že jo, nějakou bitvu proti bezvěrců a tam většinou to své tělo rozbili, rozsekali nebo zahynuli žízní v poušti, tyjo, nebo spadli z koně a lovili si nohu a tak dále. Nejenom to, ještě když tam nakonec se dostali, když tam takhle do belhaly nebo tak nějak, tak tam ještě normálně vytáhli ty meče a rozsekali ty kolena a stehna jiným, nebo byli rozsekaný jima, jo, takže to prostě bylo jako nepochopení života, jo. To byl omyl, jo. To byla iluze, to byla ideologie, to byla lež v podstatě, kterým nakukali církevní hodnostáři tady na severu, že teda my máme toho správného boha. Oni mají toho špatného boha. A jestliže se takhle neobrátí na tu správnou víru, tak je to lepší, že rozsekáme, protože aspoň budou jako dřív mrtví a nebudou moc hřešit tolik, jo. Takže bude pro ně ještě nějaká naděje, když přijdou do nebe, že jo. Nebo teda, když přijdou k poslednímu soudu. Nebudou tak dlouho trpět v pekle. My jim vlastně zkrátíme to utrpení, že je teďko dosekáme. Pama, to vidíte, co to je? No to je šílenství. To je absolutní, jako totální šílenství. Ideologie úplně zvrhlá, životu nepřátelská. Místo toho, aby vzali kytáry a flétny a tančili všichni dohromady společně s těma jinýma, jo, který věří v něco jiného, někdo věří toho boha, jiný větáme toho boha, někdo věří na nějaký mimo pozemšťan, někdo věří na tenisový bohy, že, jako já na Rogera Federera a tak dále, nebo na antický bohy a tak dále. A to je jedno, na co věříte. Hlavní je, aby ta všední činnost dne, která je jaksi inspirovaná to vaší vírou, jo. To, čemu fandíte, jo. Někdo má rád fotbalisty a má jako kluci mají fotbalisty jako plakáty ve svém pokoji, no tak OK, no tak hrajte ten fotbal, jo. To není žádná křížová výprava. A samozřejmě, když hrajete ten fotbal, tak dávejte pozor na to svoje tělo. Nepodrážejte kamarádům nohy, že jo, aby spadly, aby se rozbily a tak dále, jo. Lo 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 lo. No a když máte tu kytáru a máte ji na srdci, no tak už jste, jak jsem říkal, tím bardem, anebo tím
tím trubadůrem a ty trubadůře nejeli na ty zlatý války, že jo? Protože cítili, že pro ně je důležitější stát pod oknem, tam, kde je krásná hradní paní, ne? Nebo princezna, která otevře okno a zamává jim šátečkem a oni prostě lalalala, o krásná Eleonoro krásná lalalala, zlatý vlas tvůj. Oni říkali, tvoj, říkali, máš. Máš zlatý vlas, jo, lalalala, povznáš jí do nebe můj hlas. Máš zlatý hlas, tom, do, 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 do. A tak dále, a tak dále. A co? No sami sobě si vyladěvali to tělo, jo. Tady, tady, tady. A těm dámám se to líbilo. A jelikož ty manželové nebo ty různý hradní pánové vodili na ty křižácký výpravy, no tak neměli telku, neměli smartphone a celý den se nedalo vyšívat, že jo. Celý den se nedalo se modlit a tak dále. Takže se otevřeli to v okno, vyklonili se a poslouchali ty trubadury, jo. A těch se dochovalo spousta těch písní, že? Takže to víte, a bylo to takový krásný romantický období. A ty dnešní zpěváci, jo, ty dnešní zpěváci, takový ty folkoví, jo, jako třeba Nohavica, že? Ty v podstatě dělají podobný. Jo. To je dlouhá nepřerušená tradice, kdy lidstvo si vylepšovalo náladu a vyzdravovalo tělo tím, že brnkalo, pískalo, tančilo, hulákalo a tak dále, slavilo, a proto máme ty svátky taky, že jo. A karnevaly. To je všechno možný. To vidíte, jak to všechno souvisí. Vidíte, vyšli jsme na balkon v Atlantidě, začali jsme zdravit slunce a potom jsme z toho udělali takové zamyšlení, jak nám to tělo a duše sami otevřeli. To jsme nevěděli, co budeme mluvit, anebo o čem to bude, protože to je život. Jako. Tak se to děje, že spontánně to kvetou ty rostliny, taky nemají žádný rozvrh hodin, že jo. Když začnou padat semínka, tak tam nepřijde někdo a nebo rostlina si nedá nějaký tam rozvrh, plán růstu, že jo. Tak pacha na to ještě, tak 14 dní tady můžu chroustat, podzemí, pak už musím začít dělat ty lístky a do 15. května by měla být rozkvetla a tak dále, jinak je průšvih. O, nedostanu grant, nebo nedostanu úroky, to nějaký tohle, co já vím. Člověk, vy, každý Honza, každá Marie, každý Franta, každá Jiřina, je pořád víc rostlina než občanský průkaz, než nějaká identifikační známka, než nějaký jméno, než nějaký životopis, který musíte napsat. To tělo vaše má tolik buněk a je tak propojený s to biosférou, se vzduchem, s vodou, jo, s potravinama a s ohněm a sluncem, že v podstatě ten váš průkaz, jo, a to vaše známka, to vaše pojištění a to vaše, je sice nutný, že jo, kdybyste se rozbili náhodou, taková nehoda, tak to mějte pojištění. Ale jinak prostě si uvědomte, nebo prožijte si to, to víte, to cítíte, že to vaše tělo a to vaše duše, ty vaše nálady, ty vaše city a ta vaše dobrá nálada a ta chuť k jídlu a žízy, tohle mnohem důležitější, než abyste měli nějaký správný takzvaně jakoby životopis, abyste měli na kontě, tohle to všechno k vám je k ničemu, jo, když vám začne to tělo se porouchávat, a tak můžete mávat tím svou kreditní kartou nebo pojišťováckou kartou, jak chcete, ty plíce, ty kosti a to srdce a tak dál, to prostě jako nezajímá, jo, že máte nějaké extra pojištění. Jo. To nemá žádný vliv na ty buněční procesy v těle. Jo.
tak si toho važte a žijte zdravě, že jo. Jsou už je dvě dlaně nad mořem. Takže to máme novou jednotku měření času, že jo. Když je slunce dvě dlaně nad mořem, sakra, tak máme hlad už. A končíme s přednáškou. Tak zatím. Bříško se hlásí taky. Říká, co lidi tady kecají pořád? Pořád o zdraví a o tom, jak jsme měli respektovat normálně buňky, holky, jo? A my tady už škrudáme normálně 12, 20 minut a nic, pořád se kecá, tyhle, nahoře, tam nahoře, tyhle. Kebuly se kecá a tady dole je potřeba normálně dávat pomeranče a normálně medíky a čajíky a kakao a jogurty a ovesné vločky a tak dále. Tak končíme, posloucháme, co říká bříško. Kdo má otázky, není něco jasný, tak si mi tady může zeptat. Tam je dole mail, jo? Tak si taky něco zeptejte, že jo, když tak. Jenom ještě pozdravuju tu svoji zázračnou sluneční, mořskou a větrnou a skalní a sněhovou dcerku Johanku, která dneska už je velká holka, dneska už je přes 18. Je to Amazonka, sportovkyně, nikde, jako nevím, kde žije moc, jako. Ale vím, že jsme ji upletli s její maminkou právě díky takovýmto, jak bych řekl, obřadu. Že jsme byli rok a půl na cestách v obytném autě v těch nejkrásnějších přírodních oblastech, že jo? Alpy a potom Itálie, Sicílie a potom Šumava, že jo? Krkonoše, Jizerky, Český ráj, jo? A všude jsme slavili tyhle ty krásné rituály sportovní a hudební, že jo, a umělecký, že jo. Proto jsme i prodávali, jakoby, dali jsme výstavy, kde já jsem dělal obrazy k tomuhle toto a básně a ona kreslila, no nádhera to byli jsme jako kněží a kněžka života, slunce, země, moře, větru a hvězd, jo. A z toho všeho potom byla upletená Johanka, že jo? A když nevíte, jak to začít, protože máte jakoby nějaké starosti, nebo musíte dokonce už i prej vydělávat peníze, nebo chodit někam do škol a tak dále, co vám má jako přinést ty peníze a vy cítíte, že to je na houby, že prostě jako vám tělo chřadne a duše chřadne, tak si udělejte prostě jako základní vzdělání a naučte se nějaký učební obor slušný, jako truhlář, práce s kovem, zdravotní sestra, OK, a elektro, ne, a prostě něco rukama, jo, nebo farmaření, potom si to dělejte ve svým volným časem nebo přímo při práci, že jo, když vám to jako nikdo nebude otravovat vás. Jo. A vyjeďte si na cestu kolem světa. Sportujte samozřejmě. Sport, to jsme zapomněli. Že jo. Sport je velká kapitola. Sport, denně venku, procházky, běhy, protahování, gymnastika, plavání, tenis, lyžování, ping-pong, badminton, to je tak, co mě napadá, co s tím dělám celý život. Jo. Jako to, na to taky bejt, ale nemůžete to dělat vždycky. Že? Není tam hřiště, nemáte peníze, nemáte vybavení, ale to tělo máte pořád. Takže ty cviky zásadní, základní, já mám tady, jestli můžete podívat, tady jich je spousta, můžete dělat prostě na mechu v lese bez jakýchkoliv vybavení, bez jakýchkoliv peněz a nakonec budete zdravější, než kdybyste jako se udřeli nějakým jobu, aby si koupili to předepsané vybavení, kolik to stojí dneska na hory jet, jo? To stojí 10 000 korun, tyhle, z toho vybavení, jo? Pau, wau, wau, ne-li víc, tyhle, pau, wau, wau. Takže se radši, pokud jste nadalí, tak se naučte kurzy, jo? Staňte se učiteli tenisu,
jste ty se učitel lyžování a nechte se někde takhle zaměstnat. Pokud jako to budete dobře umět, no tak je to možný, že? No ale dlouhodobě spíš jako sednout na kolo pro ty odvážný, naťukat si do internetu workaway.info, jo? A tam si najít nějakou farmu nedaleko vás, odjet tam a pracovat a těšit se a cvičit, to musíte pracovat tam 4 hodiny denně tam, 5 hodin denně, takže máte 5 hodin na vaši hudbu, na vaše umění, na vaše protahování, na zpěv a tak dále a dostanete najíst a budete bydlet dobře zdarmo. Když ty lidi budou nepříjemní, kašlete na to, naťukejte do internetu Workaway Info, kde je další poblíž, kde někoho můžou potřebovat a jedete tam. Někteří dokonce vás i zaplatí, někteří jsou velmi příjemní. Většina těch lidí, která pracuje rukama na farmách, jsou jakoby spázaný s přírodou. A proto ta jejich duše je plná přírody. Proto je plná života, proto jsou to lidi příjemní. Že? Tak, jedeme na to. Bříško zase říká, hej, nekecejte tam nahoře, to už je strašný tenhle. Už jsme to dokonce jako tematizovali, jo. Už dokonce tam centrále nahoře jako to přijali to naše hlášení, že máme hlad a zase to překroutili. Normálně nám z toho udělali zase nějakou ideologii o tom, jak se má žít, tyhle, a nejíme. Konec, nazdar, ahoj, čau, jdem tam jíst.